Čau, já jsem Tomek a dneska tě naučím, jak jezdit na jednokolce. Základem je rovná cesta, která je nejlépe hladká a u které je buď zeď nebo zábradlí, kterého se můžeme přidržovat, když začínáme. Začneme tím, že si sedadlo dáme mezi nohy, pedály vodorovně a šlápneme na zadní pedál. Když to uděláme, přichytíme se stěny nebo tady zábradlí a dáme přední nohu na přední pedál. Když to tak děláme, je důležité nedávat váhu do té zadní nohy, protože nás to pošle zpátky. Takže ze zadní nohou nehýbeme a přední lehce dáme na pedál. Přitom se můžeme přidržovat. Když už jsme zvládli tohle, stačí nám už jenom jet dopředu. Takže se předkloníme a snažíme se dohnat nohama. Přitom se přidržujeme zábradlí nebo se odrážíme od stěny. A takhle se naučíme jezdit na jednokolce. Omlouvám se za vrtání, ale když už nám to jde a umíme se přidržovat a zároveň jet, snažíme se přidržovat potom méně a méně, jenom se lehce odrážet od zábradlí nebo zdi a potom se zkusit odrazit tak, že jedete sami. Tahle poslední část bývá pro většinu lidí nejtěžší a to je takzvaný free mounting, nasednutí bez držení. Uděláme to stejně jako kdybychom se drželi, až na to, že naše váha musí jít rovnou dopředu a začneme ji dohánět šlapáním. Takže jdeme na to. Sedadlo pod sebe, zadní noha, přední noha. Dalším důležitým skillem je takzvaný hopping. Hopping jsou malé skoky na místě, u kterých se snažíme držet balanc na jednom místě. Jdeme na to tak, že stejně jako u free mountingu nasedneme až na to, že váhu nedáme dopředu, ale jenom nad jednokolku, kterou držíme za sedlo a díky němu skákáme na místě. A i když to všechno už umíme, naše sranda nekončí. Právě se jdeme učit další triky, jako jsou flipy, spiny, twisty a další podobné záležitosti. No a to bude vše pro tohle video. Doufám, že vám to pomohlo, doufám, že vám to půjde. Očekávejte, že budete zkoušet se naučit na té jednokolce kolem 7 až 20 dní. Já jsem se to naučil za 10 dní, vám to může trvat 14, může vám to trvat klidně jenom den. Každý se to učí jinak rychle. Ale pokud vytrváte, je 100% šance, že se na tom naučíte. A stojí to za to, je to velká švanda. A to je vše pro tohle video. Tak se mějte.